Ceny krmiv se za posledních 5 let zbláznily. Platíš víc a víc a přitom se nic na tvém dvoře nezměnilo. Kuřata pořád rostou stejně rychle, pořád snášejí stejně, jen účet za pytle je těžší a těžší. U většiny malochovů jde největší část nákladů přímo do zobáku a někde mezi tvou peněženkou a žlabem na tom někdo vydělává. Jenže existuje rostlina, která se neživí tvým rozpočtem. Živí se světlem, vodou a trochou minerálů. Sama se rozmnožuje a když ji jednou založíš, máš tendenci zapomenout, že jsi kdy za bílkoviny platil. Možná ji znáš jako drobnou kapradinku, která vytváří zelený koberec na hladině. V dobrých podmínkách zdvojnásobí biomasu zhruba každé 2 až 5 dnů. A nejde o internetovou povídačku. O azole se píše v odborných zemědělských studiích desítky let. Od Asie přes Afriku až po Evropu. Už koncem 70. let indičtí výzkumníci ukázali, že čerstvá azola může nahradit asi 1/5 komerčního krmiva pro kuřata, aniž by to zhoršilo růst nebo kondici. Dokonce spočítali, že mělký rybníček o ploše kolem 60 metrů čtverečních umí vyprodukovat denní dávku pro 100 kusů drůbeže při takové náhradě. To je celé. Žádná magie, jen jednoduchá biologie, kterou někdo kdysi změřil, zvážil a zapsal. Pozdější pokusy šly dál. Rozdělili ptáky do skupin. Jedni dostávali plnou dávku průmyslového krmiva, druzí o 1/4 méně a zbytek doplnili azolou. Výsledná hmotnost i kvalita masa vyšla velmi podobně, ale účet za krmení byl citelně nižší. V některých pokusech dokonce mírný přídavek azoly vedl k lepšímu využití krmiva. Jakoby tahle rostlina nedělala jen to, že zaplní žaludek, ale pomáhala trávení a celkové efektivitě. A když novější práce testovaly vyšší podíly, ukázalo se, že při rozumném vedení krmné dávky se dá jít dál, než by většina chovatelů vůbec zkusila. Jinými slovy, ta rostlina funguje. A funguje opakovaně. V různých zemích, různých podmínkách a u různých typů zvířat. Tak proč ti to v krmivárně nikdy neřekli? Není to spiknutí s kapucemi a tajnými razítky. Je to prostší a o to nepříjemnější. Systém je nastavený na prodávání vstupů. Trh s krmivy je obrovský. Pohání obchod se sójou a obilím. Živí logistiku, sklady, směsárny i marketing. Azolu si nikdo nepatentuje. Kopíruje sama sebe. Když sklidíš polovinu hladiny, za pár dní je zpátky. A věci, které se kopírují zdarma, se špatně prodávají. Poradenské služby a návody se často točí kolem toho, co máš koupit. Granule, doplňky, premixy, tajné vitamíny a zázračné zlepšováky. Azola do toho modelu nezapadá. Není kolem ní marže, kterou by někdo vozil v kamionech. Nikdo ji nemusí skrývat. Systém jen nemá motivaci ji připomínat. A jakmile tohle pochopíš, začne ti dávat smysl i to ticho. A teď to hlavní. Jak si z ní uděláš vlastní proteinovou továrnu? Zapomeň na okrasné jezírko Sletníny. My budujeme produkci. Nejlepší je začít malým a kontrolovatelným. Třeba 4 metry čtvereční, tedy nádrž 2x2 metry. Když se systém rozjede, taková plocha běžně dá půl kila až 600 gramů čerstvé azoly denně. Pro větší chov se nesnaž stavět jednu obří plochu. Lepší je víc menších rybníčků. Lépe se udržují, dá se střídat sklizeň a když se něco pokazí, nepřijdeš o všechno. Malý pond se dá rychle vyléčit, přenastavit nebo v krajním případě vyprázdnit a založit znovu, aniž by ti to zničilo celý plán krmení. Místo je důležitější než rozměr. Azola potřebuje přibližně 50 až 70% stínu. Plné slunce ji přehřívá a spálí. Hluboký stín ji zase vyhladoví. Ideální je světlý polostín pod korunou stromu nebo stínící tkanina kolem 50%. Nádrž chraň před přívalovým deštěm, který ředí živiny, a postav ji blízko vody,
protože budeš pravidelně dolévat. Podklad musí být rovný. Hloubka rámu může být 20 až 25 cm, ale voda v provozu má být mělčí, zhruba 10 až 12 cm. Azola má krátké kořínky a potřebuje být blízko živinám v podloží. Moc hluboko a roste líně. Moc mělko a kořínky se boří do bahna, sklizeň je špinavá a systém se snadněji přehřeje. Můžeš vykopat jámu nebo postavit rám ze dřeva či cihel. Dno a stěny vylož pevnou fólií, jezírkovou, stavební, těžkou plachtou. Před napuštěním zkontroluj, jestli není někde dírka. Jedna malá tečka a do rána máš prázdno. Na fólii rozprostři prosátou zeminu, bez kamenů, rovnoměrně. Vrstvu asi 2 až 3 cm. Tohle je lůžko, ze kterého bude rostlina brát minerály. Pak připrav výživný zákal. Tradičně se používá kravský hnůj. Zhruba 3 kg čerstvého hnoje rozmíchej v 6 až 7 litrech vody a nalij to na vrstvu zeminy. Potom dopusť vodu do výšky asi 10 až 12 cm, ne víc. Nech 2 až 3 dny, ať se vše usadí a voda trochu zprůhlední. Teprve pak přichází startovní kultura. Počítej zhruba 400 gramů čerstvé azoly na metr čtvereční hladiny. Rozdrob chuchvalce v rukou a rozhoď je rovnoměrně, ne do jednoho rohu. Tím urychlíš rozběh. První pořádná sklizeň přijde za 15 až 20 dní. A pak nastává režim, který rozhodne, jestli budeš mít továrnu nebo jen smutný zelený kobereček. Nejčastější selhání je jednoduché. Lidé to pěstují jako záhonek, ale ono to musí fungovat jako linka. Každý den 5 minut. Skliď přebytek, zkontroluj hladinu, vyhoď listí a mrtvé části, které plavou nahoře. Jeden vynechaný den přežiješ. Týden lenosti ti systém zlomí vaz. Když je vrstva moc tlustá, spodní část nedostane světlo, začne hnít a uvolňuje látky, které otráví zbytek. Přelidnění je největší zabiják azolových nádrží. V tomhle se nechová jako květina. Chová se jako živá výroba, která potřebuje průtok. Každých 5 dní doplň živiny. Zhruba kilo hnoje rozmíchej ve vodě a přidej do nádrže. A především fosfor. Azola ho potřebuje víc, než si většina lidí myslí. Bez fosforu se růst zastaví, i když máš vody dost. V praxi se často používá malé množství superfosfátu, třeba kolem 20 gramů podle intenzity produkce. Není to drahé a bývá v zahradnictví. Každých 10 dní vyměň část vody, třeba 1/4 až 1/3. Tím zabráníš hromadění přebytků dusíku a udržíš prostředí stabilní. Jednou za měsíc můžeš odebrat část půdního lůžka a nahradit čerstvou zeminou, přidat stopové prvky jako hořčík, železo, měď a síru. Ne kvůli tomu, aby to vypadalo vědecky, ale protože když jedeš denní sklizeň, systém spotřebovává víc než jen dusík. A zhruba jednou za půl roku udělej reset. Vypusť, vyčisti fólii, zkontroluj poškození, dej čerstvou zeminu, čerstvou kejdu a založ znovu s čistou kulturou. Zní to jako práce navíc, ale ve skutečnosti je to pojistka proti patogenům a proti tomu, aby se ti v systému postupně hromadilo něco, co nevidíš, dokud není pozdě. Hlídání parametrů je jednoduché, když víš, na co koukat. Teplota ideálně mezi 18 a 28 stupni. Nad 35 azola kolabuje. V horkých krajích přidej stín a snaž se, aby dostávala ranní slunce a odpolední ochranu. pH drž přibližně mezi 5,5 a 7. Když je mimo, růst trpí. A drž hustotu. Zhruba 200 až 300 gramů biomasy na metr čtvereční jako pracovní stav. To znamená sklízet tak, aby hladina nebyla dusivě předspaná.
Problémy mají typické signály. Když zčervená nebo hnědne, často je to příliš slunce nebo nedostatek fosforu. Přidej fosfor a zvyšte stín. Když žloutne a odumírá, může být teplo nebo se nahromadily živiny a prostředí je překrmené. Vyměň polovinu vody a skliď víc. Když se objeví šneci nebo hmyz, často přišli s kontaminovanou vodou nebo zeminou. Jako prevence se někde používá neemový koláč a když je invaze velká, nejrychlejší je kompletní reset. A řasy? Ano, budou to zkoušet. Řasy milují světlo a přebytečné živiny. Azola vyhrává tím, že hladinu pokryje a vezme řasám světlo, ale jen pokud ji držíš v pracovním režimu. Když máš řídký koberec, voda se rozjede do zelené a systém se začne chovat nestabilně. Když máš naopak koberec příliš tlustý, začne se dusit. Tady neexistuje jednorázové řešení. Je tu jen rytmus. Sklizeň, doplnění, výměna části vody, kontrola. Přesně jako u skutečné výroby. Sklizeň je příjemně jednoduchá. Vezmi plastovou misku nebo síto s oky kolem 1 cm. Sběrem seškrábni vrstvu z hladiny a nech vodu odtéct zpět. Malé kousky propadnou a sami znovu osídlí nádrž, takže ji při sklizni zároveň seješ. Sklízej po částech, každý den z jiné strany, aby se systém nepřetěžoval. Před krmením azolu vždycky propláchni v čisté vodě. Ne kvůli tomu, aby byla sterilní, ale kvůli chuti a vůni. Neumytá bývá pro drůbež méně lákavá. Po oplachu ji skrm co nejdřív, ideálně během pár hodin. Přes noc se čerstvá hmota rychle rozkládá a ztrácí hodnotu. Pokud chceš zásobu, suš. Rozprostři tenkou vrstvu ve stínu a v průvanu, ne na přímém slunci, které ničí část živin. Podle vlhkosti to trvá 2 až 3 dny. Suchá azola je koncentrovanější, zhruba 5krát oproti čerstvé, takže dávky počítej opatrně a postupně. U kuřat začni pozvolna. První 2 týdny míchej čerstvou azolu přibližně na půl s běžným krmivem, aby si na chuť zvykla. Některé kusy budou dělat drahoty. Nepolevuj, většina si zvykne. U brojlerů se často používá náhrada kolem 20 až 25% čerstvou hmotou nebo u sušené moučky třeba 5 až 10% směsi jako rozumný start. U nosnic se drž podobně. Čerstvá hmota do 1/4 dávky, sušená zhruba 10 až 15%. Vejce mívají výraznější žloutek díky karotenoidům. Jen mysli na to, že nosnice potřebují vápník a ten si azola sama zázračně nevymyslí. Ústřičná drť nebo jiný zdroj vápníků má zůstat k dispozici. A teď ta matematika, aby to nebylo jen pocitově. Když chceš u 100 kuřat nahradit 20% krmiva, míříš zhruba na 9 kg čerstvé azoly denně. Plocha kolem 60 m2 to při dobrém vedení zvládne. Vyjde ti to asi 0,6 m2 hladiny na jedno kuře. Vodní drůbež je ještě snazší. Kachny a husy zvládnou vyšší podíl zelené hmoty, protože lépe pracují s vákninou. Jen je nepouštěj do produkční nádrže. Sežerou a rozrýtí během hodin. Pokud chceš chytrý systém, můžeš mít 2 vody. Jednu špinavou, kde se pohybují kachny, a vedle ní produkční nádrž, kterou krmíš kontrolovaně a sklízíš čistě. Takhle získáš výhody obou světů bez toho, aby ti ptáci zničili plantáž. U přežvíkavců se azola používá jako doplněk. Krávě můžeš dávat přibližně 1 až 2 kg čerstvé denně podle velikosti a zbytku dávky zamíchat do krmení nebo nabídnout zvlášť. U koz a ovcí se často drží sušená azola jako část koncentrátu. U prasat je rozumné brát ji spíš jako bílkovinný doplněk než hlavní základ. A u králíků umí fungovat překvapivě dobře, protože vlákninu zvládají.
U ryb se azola hodí hlavně v integrovaných systémech, kde část biomasy roste na hladině a část se skrmuje jako doplněk. Princip je stejný. Nepřehánět to ze dne na den, ale postupně přidávat a sledovat výkon. Ještě jedna věc, kterou si lidé pletou. Azola není kouzelná pilulka, která vymaže potřebu vyvážené dávky. Je to levný zdroj bílkovin, vitamínů a minerálů, který ti dovolí snížit závislost na komerční směsi. Když ji přidáš bez rozumu a přestaneš řešit energii, aminokyseliny nebo vápník, samozřejmě narazíš. Proto začínej nízko, sleduj růst, snášku a trus a teprve pak přidávej. Nejlepší výsledky bývají ve středních dávkách, kdy azola zlepší využití krmiva, ale nerozhodí rovnováhu. Aby se ti udržela čistota, počítej s tím, že řasy budou chtít soutěžit. Klíč je v hustém, ale ne předspaném koberci azoly. Když pokryje hladinu, stíní vodu a řasám vezme světlo. Zároveň ale nesmí být tak tlustá, aby se dusila sama. Když se ti začne dělat zelená voda pod kobercem, znamená to, že krytí je řídké nebo že se systém překrmil. Pomůže rychlejší sklizeň, částečná výměna vody a návrat k režimu. U vody se vyplatí jednoduchá disciplína. Dolévej tak, aby hloubka zůstala stabilní a používej pokud možno vodu bez chloru. Když bereš z vodovodu, nech ji v sudu odstát. A pokud používáš hnůj, ber jen zvířatům, která nejsou čerstvě na antibiotikách nebo silných antiparazitikách. Když sušíš, mysli i na hygienu. Suš na čisté síti nebo plachtě, mimo prach a mimo přístup hlodavcům. Po usušení hmotu proměň na drobnou drť nebo umelej na moučku a skladuj vzduchotěsně. V zimě, kdy azola roste pomaleji, může právě zásoba sušené moučky vyrovnat výpadky. A pokud máš víc nádrží, můžeš je v chladných měsících střídat, aby ses nepřetáhl v údržbě. Důležitá bezpečnostní poznámka. Azolu nikdy nevypouštěj do přírodních vod. V některých oblastech se dokáže chovat invazně, udělá souvislou vrstvu a dusí původní ekosystémy. Pěstuj ji v uzavřených nádržích, kontroluj odtok a zbytky po sklizni kompostuj daleko od potoků a rybníků. Tahle rostlina, co se množí sama, je dar na dvoře, ale může být problém, když ji pustíš mimo kontrolu. A teď si připomeň, proč to celé děláš. Nejen kvůli úspoře, i když ta bývá okamžitá. Děláš to kvůli tomu, že krmivo je nejslabší článek malého chovu. Když se něco stane v dodavatelském řetězci, dopadne to přímo na tvůj dvůr. Když si část bílkovin vypěstuješ sám, staneš se odolnější. Azola ti nevrátí staré časy, ale dá ti zpátky volbu. A to je rozdíl mezi chovem, který se musí pořád přizpůsobovat cenám, a chovem, který si část podmínek určuje sám. Tohle vědění leží v knihovnách univerzit a ve zkušenostech lidí, kteří se nikdy nenechali přesvědčit, že všechno musí přijít v pytli. A teď máš mapu i ty. Nečekej na ideální chvíli. Postav jeden malý rybníček tenhle měsíc, 4 metry čtvereční, pár korun v materiálu, 15 dní do první sklizně. Udělej z toho pokus. A pak se vrať a řekni, co to udělalo s tvým účtem za krmivo i s tvými ptáky. Protože otázka už není, jestli to funguje. Otázka je, jestli to využiješ.